To je až neuvěřitelně nízko, když na to teďka takhle koukám. Nice, tohle je hezký. Kdybyste se chtěli podívat, klidně pojďte blíž. Zvedněte ty svý zadky a pojďte se podívat na ty krásný motory, které tady kluci mají. Kdybyste chtěli, to můžete, to je dobrovolný. Můžu. Čau, jak se jmenuješ? Já jsem Andy. Andy, co jste na to tady přivezli? Máte nějaký svůj klubík? Máme, jsme z Rakouska, z Lince. A přivezli jsme pár aut. Máme tady sebou tři Bohola, Golfíka, nějaký transportéry. No. Krásná práce. Co je tvoje? Tohle? Moje je to červený a to zadní bílý. OK. Tak pojď mi říct něco o červeným tady. Hele, je to předělaný na G40, je na tom G60 kompresor. Zvenku je to nalakovaný v červený. Promiň, ty máš sekvenci? Ne. Dobrý, už jsem to je jenom řazení, CVčko. To vypadá to geniálně. Všechno. Dobrý. Zvenku je to červená candy nalakovaný. No, má to vzduch 13ky. Vzadu 9 palců, zapředu 8 palců. Nějaký 175 gumy, takže... Tady už si bavíme opravdu o hodně velký přestavbě. Můžeš mi říct, kolik to tak třeba dalo dohromady peněz? Ale můžu zhruba, můžu říct v eurech, jo? Můžu přepočítat, ale to zhruba 25 tisíc eur, co tady stojí. Nice, OK. Se vším všude, všechny díly. Často u tady těch přestaveb prostě není konec, takže by mě zajímalo, ale tohle vypadá, že už je to jako konec. No, jako v podstatě konec, no. Těžko říct, jako konec to není nikdy, jo. Jsou vždycky detaily, které by člověk mohl udělat a stačí do toho ještě nějakých pár tisíc, jo, ale nikdy by prostě nedávalo smysl. Máš takovou poloklec, máš... To plná klec. No, plná klec. Jo, ty máš plnou klec dokonce, OK. Z hliníku, no. Stým. Ty jsi říkal, že jste odkud? Z Lince, z Rakouska. To je v pohodě takhle s tím automat. Ne. Ne. No jak se na to tváří? Protože u nás je vlastně taková jako urban legend, bych to tak až nazval, kdo se do Rakouska už ani nemůžem prostě a tak dále, ale přitom v Rakousku je Turnek taky, takže... No Turnek je, ale já s tím jezdím poslední léto jenom na plátně. Já jsem s tím 3 roky na posilnici, v podstatě se toho moc nestalo, ale když tě chytnou, řeknou, no, tak nám dejte 11 eur. A nebo se půjďte hádat s náma, tak jsem slyšel hádat půl roce, no tak máš to zhruba pravdu, pane majiteli, no tak nám dejte 50 eur. Takže jako ale opravdu nemá smysl prostě do toho Rakouska jet provokovat prostě toto, se mi to páří dobře. No, když tě chytnou, to takový mizerní, no, jako většinou se to moc nestane, ale může se to stát, když jsi na vortu, když jsi byl na vortu, že ti jdou na píry, no. Takže ono už to není vlastně, takže to tam táhli na platech, nebo ne? Většinou jo, okay. Já jsem si počítal vždycky. Tohle jsme na plátně, potom jsme tam nájeli nějaký 340 km po ose. A potom bylo tolik aut, když mě chytnul, tak jsem měl prostě smůlu. Ale někoho prostě chytli. No, OK, necháme bejt. Řekni mi, kolik jsi najel kilometrů v tomhle autě například třeba za poslední dobu? Nebo už je to fakt jenom prostě na to, abys to přivez složil? Ale poslední 3-4 roky, co byl ten, to víš, co bylo, no. Tak od té doby jsem nenajel skoro nic. A 2019 jsem měl nějakých 28 kilometrů po vose. A chodíš se na to dívat třeba, nebo víš, jako... Já si říkám, že prostě nejezdit s tím je škoda. No tak škoda, já mám víc aut, takže to není zase tak hrozný. Okay. A funguje to aspoň jako nějaká šoukána třeba, nebo? Takhle, ze srandy, co si budeme povídat. Ze srandy, kolik jsi dělal 20 000 euro. No, a tamhle další. No tak pojďme se přesunout i dál, tak co máme tady? Kamaráda, taky Andy, taky z Lince. Je to v podstatě kompletně zrenovovaný do víceméně původního stavu. Takovýhle interiéry se tam dávaly? To je originál, no. Je to teda originál z Derbiny, což je v podstatě ta, no to víš, no.
Kdo ví, ten ví. A je to jako fakt moc hezký, super volant. Musíš být dost malý, aby se ti pod něj vešly kolena, podle mě. To je pravda. Všecko originál. Na 50 koní, co já vím, 1.3, karburátor. Hele, a teď mi řekni teda, a tady vidím prostě rakouskou SPZ-ku. Ty podle mě nemáš SPZ-ku, nemáš šanci mít SPZ-ku. No, já jsem na tom SPZ-ky, ale byl to takový, to víš. No a tohle taky nemůžeš dostat SPZ-ku, ne? Tady ta auto je 100% legálně, který stojí. Okay. S tím volantem, s podvozkem, s kolama, jako je okolo. Pravda, že tady to není ještě takový extrém úplně, no. Takže tohle ještě jako, dá se ho mohlo povat, prosím, na kousku, jo. Tady to je maximum, co můžu dělat. Jako krom nějaký spoileru, jako ten bodykit, ten zadní, by si taky mohl nechat zapsat. To je taky dobrá kováda. Tak kles, cestý. No kles nejde. No to vůbec. Polorám by šel, ale kles nejde. Jasný, jasný. Polorám by ještě šel. Jo. OK. Tak jo, posuneme se ještě třetímu, taky týmu teda. To je co? To je taky kupéčko. Je to originál GT, přivezl jsem to ze Španělska. Letos, po ose. Pouze. To je super cesta, ne? No, 2200 km za 24 hodin. Počkej, jel jsi to, jako? No. Já jsem si myslel, jako víš, že jsi si dal nějaký hotýlek nebo tak. Ale ráno jsem sednul v letadle ve Vídni ve 8, byl jsem tam na drbě a vyjel jsem a jsem na druhý den se rovnou doma. Motor taky pěkný, ne? Já nic neukázal. Originál, to originál karburátor, taky podobný motor. Já jsem to říkal. 20 až 30 metrů navazený dolů. Jsi v Rakousku nebo v Čechách? Já jsem v Rakousku teď. A nechceš to červený přivízt do Ukaštáru? Kam? Do mýho pořadu, víš, v autech takovýho. Že jsme si o tom popovídali třeba. No, napisli. Jo? Tak jo, tak si dáme potom takto tam nejde. Jo? Moc děkuju, tohle možná chce i potlesk, protože to si myslím, že je moc hezká sbírka, která se tady sešla. Já vám děkuju, chlapi. Se vidíme.